7denní půst je za mnou a já bych strašně moc chtěl poděkovat všem lidem, kteří mě sledujou a všem, kteří mi píšou různé zprávy a dotazy. Je to fakt hrozně moc. Sdílíte se mnou i svoje příběhy, což je super a extrémně mě to baví a zároveň mě to motivuje. A tak mě napadlo, že bych vytvořil tady to video a nejenom, že bych vám tím poděkoval, ale zároveň bych chtěl, abyste mi sem třeba do komentáře napsali nějaké otázky a nějaké věci, které vás zajímají, to, co prostě v těch krátkých videích nezaznělo, abych vám prostě doplnil info a já to tak nějak zpracuju a vytvořím nějaký jedno delší video, ve kterém bych tady na ty věci odpovídal. Takže vás může zajímat cokoliv, co se týče toho 7denního půstu, tam bych to chtěl shrnout a zároveň i věci třeba do budoucna, jaký mám plán, co budu jíst a tak dále a tak dále. To už nechám na vás, můžete se klidně ptát i na osobní věci. Dám to dohromady, určitě vám o tom dám vědět, vy teda pište komentáře a ještě jednou moc krát děkuju za to, že mě sledujete.